s dnešním programem. Vy určitě všichni víte, že jste přišli na muzikál. Muzikál, který je první muzikál na základní umělecké škole v Sytní. A budou ho hrát, zpracovali ho samozřejmě žáci literárně dramatického oboru ze základní umělecké školy. Muzikál se jmenuje Dolesa a nepropokují nám pohádku. A jak už samotný název napovídá, bude to příběh pohádkový a tak trošku jiný než klasický. Bude to splet nejznámějších pohádek bratří Grimmů, kterou jsme zpracovali trošičku modernějším způsobem. Zařadili jsme tam několik prvků pro lepší pobavení. Já jsem vám ještě chtěla upozornit na to, že dnešní představení je také představením absolventským, protože v souboru se vám dnes představí dvě žákyně, které v letošním školním roce své studium na Zušce ukončí. A to z toho důvodu, že dosáhly toho nejvyššího vzdělání a budou letos absolvovat. A dnes v tomto představení vlastně představí svoji absolventskou roli. Když vás poprosím k závěru, jestli byste mohli pět minutek vydržet a abych mohla já pozvat dívky na jeviště a veřejně jim mohla pogratulovat jejich studiu, výkonu a poděkovat. Dále je toto představení také v rámci posla naší školy, jelikož Základní umělecká škola letos slaví významné výročí, a to 120 let od svého založení. Proto jsme měli také v nabídce v předsálí zakoupit si almanachy naší školy, budou opět možnost zakoupení o 15-minutové přestávce. To mi připomíná, že vám mám vyřídit také pozdrav od našeho pana ředitele Romana Kolevky, který vás srdečně zdraví, z pracovní důvodu se mohl teď dobře představit, ale byl svému představení a pogratulovat absolventkám z dopoledne k zdraví do základní školy. Takže vás srdečně všichni zdraví a přeje vám pěkný zážitek. Jistě jste si všimli, že máme tady zapnuté kamery, takže příbuzné od žáků, ale také vás, veřejnosti, kteří budete mít zájem o památku a objednání výhody nahrávku, je možné tak učinit právě opět po 15 minutové přestávce nebo po samotném představení. Tak a já už vás poprosím o to, zda byste si slyšeli vaše mobilní telefony, abychom nebyli nic učení, a užili si dnešní naše představení. Přeji vám všem pěknou a příjemnou zábavu. Podívej se na nechty své. Na ten čas
čistý dům, chci, aby krále chvíla, chci, aby zlatem svítila, chci toho prostě moc. Ty blázne, co pak vyváneš to krávou do mě? Myslel jsem, že když bude pěkně v teple, mohlo by na dvě mléko. Je to ona. Kolikrát ti mám opakovat, že konce tak kráva dává. Ulečte ptáčci, opuste kolky stromu. Tak často tam chodila a tolik plakala,
slzami ji zalévala, až z ní vyrostla překrásná hruba. Já chci. Co bys chtěla? Dítě mi. Zda nevíš, co si přál. Kam pak tak pospícháš? K mamičce. A co pak to máš v košíčku? Chleb pro mou babičku, aby měla něco dobrého na posilněnou. A kde pak tvoje babička bydlí? Asi v míry odsud. Má chaloupku tam u velkého dubu. Abych tě lépe viděla, zlatíčko. Babičko,
proč máš tak velké uši? To, abych tě lépe slyšela, zlatíčko. A babičko, proč máš tak velké ruce? To nevíš, co ti čeká ten peřinou. Babičko, a proč máš tak velké zuby? To, abych tě lépe sežrala! Inu, prova to bude plný předstávání se. Jak mi uspokojil se? Jak? Zalezl si do postele, aby si hezky zdřínil. Fíha, ta babička ledí mě chrápe. A kde je ta holka? Určitě zas někdy. Nebo je snězem. Dělá ten červený hantř v té hubě. Vypadá to přesně jako kousek toho pláště. Dostanu ho z tvého břicha ven. Krávu zapadla, ty boce! A tyhle jsou kouřece! Jak si to na této se? Mám
zvlášť a uzbývají jenom dvě věci. Tři. Dvě. Má krávu a plášť. Máš jen tu pláštěvku. Co jsi udělala s tou krávou? Utekla. Cože? Ani jsem nedošla domů. Celou nocí hledám. Jak jsi mohla? Zrovna tak mohla utéct i tobě. Ale neutekla. Jo, ale mohla. Ale neutekla. Ale mohla. Ale neutekla. Koho to zajímá? Kráva je proč na vědění. To jsme měli v plánu, ale zatím máme jenom tohle. Ty to přestupá, proč se žádná z těch dětí dotknout. Já zapomněl tím pomoci. Do zítřejší půlnoci mi ty věci přinesete. Jinak to dítě, po kterém toužíte, nespatří nikdy. Světlo, světa! Já tu ženskou fakt nemám rád. Nezlob se, že mi utekla ta kráva. Promiň, neměl jsem křičet. Běž domů, já se to pokusím všechno nějak napravit, abychom mohli žít šťastný život. Bez čarodějnic, hladových holek a přitroublichů. Půjdeš, prosím. Běž. Celou noci hledám. Je. Tu krásku, se kterou jsem protančil noc. Co se stalo? Zmizela. Jako ráda mama. A byla krásná. Ta nejkrásnější. Tím si nejsem jistý. Musím se ti přiznat, že i já jsem našel krásnou dívku. Že je tady v lese. V lese? Ano. Kousek odtud na východ pod zarostlým kopcem. Na vysoké věži, která nemá dveře a ani schod. A jak ji navštěvuješ? Stoupnu si pod její okno a zavolám. Lociko, Lociko, spust mi své vlasy. A ona mi dolů spustí ten nejdelší a nejkrásnější pramen vlasů, žlutých jako kukuřice. A po nich vylezu až k ní nahoru. Locika. Locika! Co je to za jméno? Ty žertuješ. Něco takového jsem teda ještě neslyšel. Říkám ti pravdu, bratře. Je stejně skutečná jako ta tvá dívka. Co před tebou utekla? Utekla. Dva princové. Jeden hezčí než druhý. Ne, jdi pro ty vlasy. Pomeňala na paní nepotkala se chlapce s očkou na hlavě s vesou, ale občas dutou povahou slyší se na jméno Janek. Není to ten kluk, co pásl tu bílou krávu? To je on! Neviděl jsi tu krávu? Ne, už nikdy nechci, to ti dokážou být tak střeštěné, když se jedná o jejich mazličky. Dávajte pozor na vaše děti. No, už já ne, nemám. No, i to je možnost. Je mi to moc líto, dnes jsem našel své nevědělo. Doufám, že zase nelezu po těch fazolích. Nejlepším se mám přestat, jak já říkám. Janku! Janku! Zmínil jsi, jsi odvážný, ale se jiný jsi.
jsem, že na to stačí, nepravda. Musíme být na to, ty jsi mi otevřela oči, pomohla si. Musíme být v akce to péči a drbněli moc, to nám svědčí. Není strach, žádný boj, ani krát neváhej, je to tak. Chce to dva. Změnil ses, to ti svědčí, v lese jiný jsi. Už nemáš dobrý řečí, v lese jiný jsi. Doma já strach měla, že se nic nezmění. A v lese najednou si vážný povrný bod. Chce to dva, pro další bod je to potřeba. Musíme být dva, to ty jsi, co nás udrželo, skvělá ty. Musíme být dva, jsme dva, nerozdělí nás ani svár. Je, jsme dva, podělíme se o všem. Naše jsme jiní, my jsme cizí, v lese jiní jsme, kdo ví, co hrozí. Říkal jste, že ji můžu kompisovat. To jsem neříkal, já jsem to neříkal. Ne, já jsem si říkal, že to neříkal.